že by byl způsobem 1982 a jiným úkolem nejlepší do dopravní pochopnost především velikost celého objektu je 82 000 čtverečních metrů. Z toho zastavěná plocha je téměř 25 000 čtverečních metrů. Komunikace a parkovací plochy jsou na 34 tisících čtverečních metrech a zeleně je 23 tisíc čtverečních metrů. V evidenčním stavu provozovny je v současné době celkem 260 autobusů. Z toho počtu je 116 standardních autobusů, 75 nízkopodažných, 57 průvodních a 12 nízkopodažných autobusů. Thank you.